Ahoj, tady Let's Playáci, vítáme vás u dalšího videa. Minulé si tak lehce zabojoval a pak celou dobu kecal tady se Zingem. Lemra líná a ošklivá. Jo, přiznávám, jsem línej. Všechnu práci zase nechal na mě. Dobře, jdem osvobodit Kamičinu tělo. Vidíš? Zase boju s Kamiko. Ani nevěkla náboje, ty svině ošklivá, tyhle. Buď ráda, vrať se, vrať to na dvojku. Buď na trojku. Buď ráda, že máš tady 66 nábojů. Já jsem neměl, a máš tam dvě labečky? Tři? Já jsem neměl vůbec nic, vůbec žádný náboje. Neměl jsi se plítat na začátku. No, už máš, jsi spokojená. No, ani ne. Kolik jich mám, ty veš. Já ti odpovím stejně, jako jsi odpověděla ty mě. Máš meče? Já vím, že mám meče. Díky bohu, to je jediný. Dobrý, jsem v pohodě. Jdem. Jdem na Kamiko. Doufám, že tam zase budou všude, ale všude ty náboje, jako vždycky. Hele, prohlídni si okolí, jestli tady nejsou někde nějaký bedny nebo něco. Tady asi ne, ale až jako vyjdeš... Jako tam na malou mapičku nejsou. Až vyjdeš ty schody. Peníze ty nechcem. A tak když už ležej, aby nepřekážel na mapě, víme co? A bedna. Jo, moc dobře vidí, proč tady ta bedna je, si myslím. Tamhle vzadu jsou. Aha. Prachy nechci do píče. Asi jsme si měli změnit ty zbraně, aby jsme měli tyhle cty, ale nebo do koupe. To poprvé prší, že jo? Aha. Ten náboj, jak mě zrovna nebaví, nemajou. No, a další bedna jako ne, tady někde? Ne, asi ne. Počkám. Mějte kluci? Au, pojďte ke mně kluci. Použij X-ko, když jich tady máš tolik. No, vidíš, to je jaký dobrý. To peče! To mělo jako, aby se pak mohl posílet na zemi, víš, ne? Jo, to bylo hezký. Takhle. To bylo hezký. Srát, vole. To je to s králem nejlíp. Někdo má dvě. O, lékárnička. Nějaký náboje vedle toho jsem viděl, myslím. Jsem měl nějaký problém. Spoustu chia. To bylo hezké. Jak to děláš tohle? Pohybuješ se a pravý tlačítko myší. Aha. Jsi to dělal taky? No ne, ale takhle jak měl střížený ty meče, to jsem nedělal. To vůbec netuším. Aha. To byla náhoda. Víte, jsou nějaký další. Říkám, že jsem tam z nich viděl vypadnout nějaký náboje. Akorát nevím, kde je teda. Tady. To rozhodně chceš. A tam máš ještě náboje dole, pod schodama. Jo, to jsou ty, které nepotřebuje. Jo, aha. Ne, tam nebudu. Jdu za labičkama radši. Hele! Ne, to je život. Já nechci život, kurva, já chci náboje. Ty vole, tady se jak... Ten velký. Jak kape kde ještě, kam zmizeli? Se tam schoval někam. No, buď ráda, že máš ve svým brokárnu. Tomuhle nejlíp ubírá trojka. Sice pomalu, ale jo. Ty vole. Ten se zase zašilduje, vyléčí, no je, dalo mi to jasný. Už freneticky klikám myškou. Ano. Protože minimapička je velice zajímavá. Pojďte. Ne, čau. To nechci.
Rakety tam byly, už je máš. Ale to se stejně neměním, že... Teď by se hodily rakety, ale... To bylo hezké, to bylo moc hezké. Hodnej? Moc hodnej? Ty vole, ta minimapka. Ta je fakt brutální. Ale. Co bys rád, chlapče, co bys rád? Kopeš, ale... Ne, strategie jde. Máš tady dvě lékárničky. Ano, víme, že je to střílečka, ale my máme momentálně mečovku. No, my stejně nemáme náboje, takže nám nic jiného ani nezbývá. Já myslím, že je máš. Minimálně máš rakety, minimálně máš brokárnu a minimálně máš pušku. A lékárničku napravo. Tak jste další, ve? Umíráš. Výborně. On se nevyléčil, jak se ti nevyléčil? Už mě se vyléčil, hajzel. Rezistor, ty vole. Aha. Au, nechudej. Kurva, ne, já teď se zapomínám kontrolovat na životy. Piče. Utíkej, neříkej mi, že, neříkej mi, že zdraví veškerých nepřátel obnoveno, ty vole. Tak dělej. To trvá. Kaš? A měla bys mít náboje, podle mě. Když jsi umřela. Jo, máš náboje. Ježíš, táhněte voce, nechte nás bejt. Táhněte do háje, všichni bejt. Ano, prosím. A zajímavý, jakože z nich nic nepadá, jo? Myslím, že to jenom sbírám cestou, víš? No já nevím, ale jo. A tobě to s těma mečima jako opravdu jde, to musím uznat. Už je mrtvej. Není ještě. No chcípni už, ty vole. Shredre. Parád. Wow. Aha. Aaaa! Já jsem se lekla, ty vole. Unless you call Zing and have him open the door. Unless I did that indeed. Sebe všechno, prosím. Hey, can you give me a hand getting in the building here? I left my key in my other pants. You have other pants? Fancy. Okay, give me just one there. Thanks, buddy. You always keep me ahead of the game. You are lucky I have a sense of humor. Co jsou právě mám v ruce? Vlastně, jak jsi si to vybavilo do ruky? Dej tam inventář. Jak se na to vůbec... Jak se to, co místo to... Místo mých mečů? Proč mám místo mých mečů tohle najednou? No, vyměníme sekiru, jsem vůbec nepoužila. Ano, to vyměníme. Tak co mi vlastně nepoužila? To vyměň. Ano, nevím. Ne. Sorry. Equipped. Zajímavý. Hezké. Tě chci a tebe vyměním úplně, protože já chci prostě svoje Glady Rundamecu. A vylepši nám ji rovnou teda. Buď tak hodná, buď na nás hodná. Machine gun, tohle taky machine gun? Ne, to je aso. Pfu!
Zajímavý, dobře, když už ji máme v ruce, že ano, když už, a ty krásno, kolik toho máme novýho? Ano, to tam asi dej rovnou, protože no, to tam rovnou dej. Nebudeme se tím zabývat, počkej, co máme, chtělo by to oheň nebo leder, elektřinu pokud to je. Elektřinu nějakou pěknou máme. 59. A prosím, tam dáme. Ano. Nemáme čas. A lucky component. Ten damage mám hrozně malý, já chci větší damage. No tak najdi něco, třeba... Ale protože větší damage si asi nedám, stejně jako tady, že ano, tady jenom vyměňovat. Jasně no, to už počkej, už jsi měla dole? Tohle? 9.21, tam daram. Ty kráso, to toho moc není, no nevadí. Když tak to změníme. Ha, zajímavá, koláček. Víra je smrt inteligence. Hezký. Tak a co máme teď udělat, prosím tě? Najdi, kde je zadržováno, drženo, kamičino tělo. Počkej, jdu po mapě, tady jsou. Děkuji. 66, to rozhodně chceš, ano. Co? Momentálně jsme to tu hodná. Zajímavé. No, musíš asi sebrat tu kartu, co je venku. Nebo něco je venku ještě. Něco ještě venku? Tady vidíš? Tady už mě vedou tečky. Něco leží venku. Nic není, tam je to tělo nějaký. Vyť nám to ten, Zing nám to otevřel. Proto jsme volali. No ale podívej, co to je na té mapě? Tady něco jako musí být. Nebo je to dole ještě někde? Není. Aha, dobře, tak jo. A. Jdu televizor. Říkej venku. O. Oh. Pak máme kamičinu. Checkpoint! Checkpoint! O, to se mi nelíbí tady. To se mi opravdu nelíbí. Fuj, co to je? Postýlka. Ano. Super, tak jo. Jo, to je tohle, vidíš? Tak něco to přece jenom je, ale je to dole, no. Na minimapičce křížek. Chci baterku. Já chci kočku. Oh look, there you are. Do you have any idea how weird it is to see myself like this? Oh. As a 30-foot tall monstrosity, I'm actually a little jealous. Come on, there's no time to lose. The only way in there is through Zilla's office. We'll need a key card. You've been there before? This is my old stomping ground, sweetie. Oh crap, that sounded like you, didn't it? It kinda did. Never do that again. I promise. Oh ne, to snělo jako tyše, jo. Fuj. Vidíš tu hlavičku tady? Mhm. A vypadá pavoukovitě. A ty nožičky tady? No to je jako tělo a zbytek něčeho. Jo, to je její tělo. Ano, ano. Má z boku, má nějaký další nohy. Z ramen má jiný ruce. Hezký. Cool. Tak jdem zase zpátky nahoru. To bude... A bojovat. No, ale... Tady jsme byli úplně na začátku, zachránit Kamiko. Je nějak dokázaný, že lidi se bojí robůtků, když jsou jako broukovitý, řekněme. Když to má článkovitý tělo, jako jsou třeba pavouci, stonožky a tak dále. Že to prostě vypadá odporně a bojíme se toho. A tohle je přesný spodobnění. Amen. Pěkný. Ještě ne. Tak se podívali, zjistili, že hovno, nebo zase Ježiši. Nazad! Ale to je hezká zbraň. Tak, to tam sází ty. Já mám taky. Ale ta se mi moc líbí. A je taková jako hezky účinná. Tak pojďte, nebo se nás bojíte, nebo co?
Vážně bychom potřebovali obnovu veškeré munice. Zcela vážně. Jak jsme usekla tu hlavu, to bylo hezký. Hlavu. Aha. Ha, jo, my se vlastně ještě pod nepoužili. Ano. Ano. Že jsou pěkný boty venku. Wow. Výtah. Head to the lasso. Tak, zamíříme. Wow. Dobře, tento má opravdu... Spadnu zase dolů? Ne. Hezké. Bedna, bedna, bedna v rece. Ano, raketky, kamaráňa, raketky, kamaráňa. Ano, ano. A tady nějaký kamarád někde, teda jestli to bude kamarád. Hele, mám celý tři šípy, jsem bohatý. Pecka. Celý šest granátů. Hm? Pálejme se. Ahoj, Zilo. Orochi Zilo, ahoj. Jsi pokecat. I thought I smelled comic books and hand lotion. You lost a hand the last time we met, Zilla. I don't recommend testing me again. Oh, I wouldn't dream of it. An old man like me is no match for the mighty Lo Wang. But I'm curious, what's your angle here? Why have you come for this monstrosity? Hey, everyone else seems to want her. I just wanted to hang with the cool kids. Turn back, Lo Wang. She is beyond help now. There was a time when I thought this poor thing might be my greatest achievement, but alas, it appears she did not have the inner fortitude. Throw another corpse on the slag heap of progress? Progress requires sacrifice. Sure, just not by you. I am humanity's last best hope. I am all that stands between us and oblivion. My methods might appear reckless, but I assure you, under the circumstances, they are vital. That's fucking great. I'll just grab my corpse shovel. When the gates fall, the soldiers of Project Hope will be the only thing that can save us. You would have made an excellent candidate yourself. A little headstrong, perhaps, but I have a chi chip that can fix that. I die first, if you insist. Radši bych zemřel. Pokud na tom trváš. Máš Zetko. Máš Zetko. Musí něco účinnějšího. Ty vole, dělej, lení, dokud mi to trvá. 50. Au. Tohle je hnusný. Proč mě řežeš? Če? Mě to zase proč zase já? Já se ti omlouvám, jednou to schytám já snad. Ne. On se vyhejbá, hajzel. Taky umím vyhejbát, ale... Na. Takže prosím tě, je imunní vůči silám, imunní vůči ledu, imunní vůči toxicitě, imunní vůči elektricitě a vůči ohni. Kurva, tak co na ní platí? Au! Ne, nechci, abys nedá mě duchnul. Netuším, to je ta televize tady někde za náma. Ty vole, je tady spousta nábojů na zemi. Ale spousta. Kde jsou, kde jsou? Tady někde musí být. Au! Kam to chodím? Tady. Tak můžeš na ní zkusit čípy, že jo, no, to napadlo. No, to je hezký. Au, nech mě dám píči. Ohňostroj nebo co, ty vole? Nezvládám víc věcí. Najednou, ty vole, uzní. Au, au. Ne, kurva, ty. Sorry, já tady mám. Krizi. Máš tam na zemi lebečku někde. Tady, už jí sebrala. Jde v ovládání, to jsem. Ne, ty jsi zůžila, děkuji. Naboje, tohle, jasně, vidíš, tohle. Ale to padá asi z něj všechno, co? Potřebuji, aby z něj padal. Rakety tam byly. A ty na něj vlastně neúčinkovalo, co? No, ale... Je to něco jiného.
Tak zkus trojku. Jo. Trojka mě napadla, ještě by na ní mohla fungovat. Jo, to bylo hezké, to zabralo. Máš jí, no. Neelektrizuj mě. Nerozřezávej nás, hajzle. Prdele, tohle mě nebaví. Jo, tohle je hezké. Kurva, já už nevím, kam mám zdrhat. Tohle mu ubírá nejvíc. Se to není vidět, ale ubírá mu to nejvíc. Zkus troječku. Nešahej na nás, hajzle. Ta je sice ohnívá, ale... Jo, to vypadá hezky. Vypadá moc hezky. On mám spadnul. Ne. Proč jsi rezistentní? Protože má drony na sobě. Na sobě, nahoře. Support? Oh. Kurá vole. Ej, koláček, přelož nám koláček. Netuším. Totálně při... To stíháš? Ježišmarja, totální přesvědčení. Přesvědčen a totálně debilní. Ještě jde? Ještě má drona? Nevím, ne, asi ne. Ty vole, tohle není fakt účinná, ty vole. Pecka. Kam jsme dali tu novou... Máš tam spoustu lebeček dole. Mluvujte! Jo, to je taky hezká. Možná nám byla dána kvůli němu. Jsou ty lepky. Teď už mizeli. A ty mám desa? Hajzl. Ne. Čupko jedna. Já to dělám. Já čas na SMS mobile. Bacha, paprsky. Máš tam lebečky, bys jí sebrat a někde je máš tady. Nevím kde. Tady. Tady seber a použij Z-ko. A dost. No, meče, no. Proti těm imuní není. A hlavně ta lepka je na to, že jo? Ano. Máme jí vylepšenou, že má 100% a tohle zbraní má jen 50%. Je to, že mu tohle ubírá najednou tak strašně málo. Po 15 bodech. No, asi jo. Ty vole, tady toho je. Lebečky. Ty jsi dobrá, ty jsi fakt hodně dobrá. Hodně dobrá. Já už mám zkušenosti s Kamikou totiž. Ano. Tam asi nevyskočíš. Ne. Tyže útočí, hajzel. Kde jste? Není, útoč na něj. Už teď už je. Teď mu to nic neubírá, jo, bacha.
To zabolalo. Lebečka. A máš tam další lebečky, dvě někde. Tak, Zetko. Až potom, teď si ošetří. Ty vole, Ty vole, Sahortre. Damage bonus plus 20%. Zetko. Hezky. Ty vole, tak já jsem si minule stěžoval, jo? Neubírá mu to ani trošku. Taky ne. Jako malinka to. A zkus šípy. Jo, ty jsou hezky účinný. Lebečky, lebečky, lebečky. Lékárna. Au, už jí sebrala. Ty jsou účinný hodně. Děláš, hajzle? To na mě. Proč? Macha životy. Chlebka. Lékárnička, výborně. Ne, zase. Má na sobě drony. A už je dostřílej potom touhle, protože to už musí chcípnout, máš 520 nábojů. Už můžeš do něj. Tak a teď už chcípneš. Zetko, Zetko, Zetko. A bye bye, butterfly. We have to stop meeting like this. Hey, I know. Wanna go out together? This shithole never appreciated us anyway. Cynicism is the refuge of the morally bankrupt. If you had a single ounce of integrity in your bones. Oh, there are my two little lovebirds. Amiona, what the? Your animus against each other is futile, but I do understand how exciting it must be. Spare us the cycle babble, please. Your reliance on violence betrays your inability to process the emotional truth of your situation. What emotional truth? Jeez, you owe me a Coke. Both of you. Looks like someone got into mommy's medicine tablet. That's the master alarm. The body's containment cell has been breached. Oh yes, my followers are quite devoted. They were only too happy to volunteer for Project Hope. As I'm sure you can imagine, the chi-chips you put in their heads were quite simple for me to take control of. In any event, our men are freeing the body now. This sounds bad. Your struggles with one another are at an end. And you can give in to the attraction that has driven it this whole time. Attraction? To this idiot? Oh, assuredly. It is only natural to be drawn helplessly to your opposite. That energy is the creative engine behind all life in the universe. From teen romance to black holes. Are you getting any of this? So rejoice! You need no longer fight the one you most desire. The object of your quarrel is out of your hands, and you are free to spend the end of the world in one another's arms. Gert! I,
killed all your guards. All of them? I was on a roll. I'm afraid this is merely a projection, Orochi. I am with the body now. In moments, I will be one with the creature. Then I will fulfill my destiny and finally take my rest. Goodbye, my friends. Wish me luck. Gozu, dear, are you ready to perform the ritual? Well, this is awkward. Will you let go of me? Not before you kiss me, you fool. We've got to get out to the gates. I can have a transport here in a few minutes. That won't be necessary. I have a faster method. Fine. I'll meet you there. Don't do anything rash before I arrive. Who, me? Little old me? Here. We're on the same side now. You should take this. It is imbued with the latest chi technology. It could make the difference in defeating the body. You old softy. Is this payback for not making me employee of the month? Get out of here! Malá mapička. Vidíte minimapu? Vidíte minimapu? Seber všechno, co můžeš, prosím tě. Ful, ful, ful. Nic nepoužívá, no. Ful, ful, ful. A tak neseber, co můžeš. To mě paser, ty vole. No, tak ta minima... Ta minimapa je taková... jalová. Malinko. Nemáš tady lebečky, škoda. Aspoň prachy můžu sebrat, ty vole. Aspoň tak. Ještě před chvilkou jsme si stěžovali na nedostatek, teď máme málo kapes, ty vole. Jo no, asi tak. Je to, ale, orb. Aspoň ten sebe. Koláček. Plavej. Nemám žádné peníze, žádné zdroje, žádné naděje. A jsem nejšťastnější člověk na světě, Henry Miller. Ok. Hezký. Dobře, takže... Knížka, bedna. Co to kurva bylo na konci, ty vole? To byl hezký rozhovor, to byl fakt hezký rozhovor, a tohle už... Konečně je... můžete přestat toužit jeden po druhém a padnout si do náručí. Co? Ale tohle už fakt neschrnout, takže je to na tobě taky, já jako vůbec po mně nechtěj to shrnout, jako bojovali proti sobě, nazdar, vzjevila se Ameona. Ta říkala něco o tom, že momentálně její kumpání osvobozují tělo. Jo, protože má Zillovi zaměstnance mají v hlavě nějaký čip, či co? Ano. A ona ho jako převzala, že jo, takže teď poslouchá její rozkazy. A Meona ho prostě krekla, svině jedna. Dobrý. Osvobodila Kamičino tělo a chce konečně naplnit svůj osud a nepochytil jsem čím. Pamatuješ na to? No to bylo podle mě z toho minula, že jo, jak oni čerpali sílu skrz ní a... z těch pindy a tak dále, jo. Ona se zbláznila, že jo, a ona chce konec. Mm-hmm. Takže ona chce prostě umřít, to je jako to, chápu jí, je mi jí líto a tohle to všechno, ale s tím zabijem, protože já... Ale rádi ti to splníme. Protože já ještě nechci umřít, že jo. Ano. Takže, no. Takže vážení. Minimapa je opravdu pěkná. Plaveme v moři nábojů, opravdu se brodíme, plaveme. Nestíháme zírat, co všechno je okolo. Pokud jsme se vám líbili... Dejte nám like, odběr, vidíme se příště u zabíjení Ameony, asi. Mějte se krásně. Čau. Ahoj.